Dobrý den, vítám u obrazovek opět vás, které český animovaný film vždycky potěší. Říká se, že lidé, kteří se narodí 24. prosince, dostanou od Boha zvláštní dar všeumělství. Jiří Brdečka se skutečně na Štědrý den narodil. Bylo to v roce 1917 v Hranicích na Moravě. A Jiří Brdečka skutečně měl v životě mnoho lásek, kterým nezůstal nic dlužen. Byl novinářem, spisovatelem, kreslířem, karikaturistou, dramatikem, scénáristou a režisérem hraných i animovaných filmů. Ve 30. letech studoval v Praze dějiny umění a současně pracoval jako filmový kritik pro Kinoreví a Lidové noviny. Do Lidových novin psal i povídky a jednu z nich o 40 let později, tedy v roce 1978, sfilmoval. My jsme podle ní nazvali dnešní pokračování našeho cyklu Láska. Hádejte, kdo jsem. No, já jsem pavouk. Totiž pavoučí dušička. A víte, co mne zahubilo? Láska. Žil jsem si špatně. Bydlel jsem v jednom útulném apartmá s jistým významným spisovatelem. Byl autorem vzrušujících příběhů. Nikdy bych s ním neměnil, nikdy. Pavoučinu svede každý pitomý pavouk. Ale vykoumat originální mord, to je dneska fuška. Dobrý večer, pavoučku, řekl spisovatel. To je nám smutno, viď? Neutíkej, popovídáme si. Jak pak se jmenuješ? Mlčel jsem jako zařezaný, protože já se nijak nejmenuju. Já jsem Petr, tak ty budeš Pavel. Dobrou noc, Pavlíku. Joj, já mám přítele, nějak se jmenuju. Díky, Petříku.
Vítra, Petříku. Vítra, Pavlíku. Naschle, Petříku. Čau, Pavlíku, čau. Dobrý večer, Petříku, kuk. Dobrý večer, Pavlíku. Tak co, jak to jde, Petříku? Bezva, Pavlíku, bezva. A přišlo jaro. Ahoj, Petříku. Petříku. Přece jen mu to nedalo. Víš, Pavlíku, Olinka nemá ráda pavouky, tak do smrti dobrý, jo? Jo. No a to by mohl být konec. Ale nebyl. Šmarja, řekl Petr. Olinka. Olinka má zítra svátek, co já jí dám. A za co? To je průšvih. Co já budu dělat? Co já budu dělat? Co on bude dělat? Co on bude dělat? Chudák, Petr. Kde se tu vzali ty punčocháče? Podíval se Petr. Ale konečně to je fuk. Hlavně, že mám postrosti. Petře, ty jsi zlato! Vykřikla Olinka. Najednou zapištěla pavouk. Pavouk. Zabo. Zabo. Ta má nápady. Víš, Petříku. Ale Petříku. Petří. Petří. Jo, ta láska. Thank you.
Jiří Brdečka se dostal k animovanému filmu podobně jako řada jeho vrstevníků. Aby unikl totálnímu nasazení, nechal se zaměstnat v ateliéru filmových triků AFIT, ze kterého Němci chtěli udělat dokonce jakousi konkurenci americkému studiu Walta Disneye. Jiří Brdečka začínal, jak se říká, od píky. Konturováním, kolorováním, fázováním, až se proslavil jako animátor chobotničího tance ve filmu Svatba v korálovém moři. Tím ale zároveň s animací skončil a věnoval se naplno scénáristice. V roce 1948 ho malíř Kamil Lhoták vyzval ke scénáristické a režijní spolupráci. A tak vznikl jejich společný film Vzducholoď a láska. V něm se projevila naplno nejen Lhotákova láska ke vzducholodím, starým motorkám, autům a jiným dopravním prostředkům, ale i osobitý Brdečkův smysl pro humor. Thank you.
Film Vzducholoď a láska měl velký úspěch u diváků i kritiky. V urugvajském Montevideu získal na festivalu velkou cenu. Přesto se Jiří Brdečka, co by režisér, odmlčel na plných 10 let a věnoval se své patrně největší lásce scénaristice. Psal scénáře pro Jiřího Trnku, Eduarda Hoffmana, Břetislava Pojara i pro své přátele odhraného filmu. Napsal například scénář k známému a slavnému dvojfilmu Martina Friče a Jana Wericha Císařův pekař, Pekařův císař. O své lásce ke scénaristice sám napsal. Práce na scénáři je pro mě tou nejpříjemnější etapou v mé filmové tvorbě. Přirovnal bych ji k cestě, jejíž trasu a cíl znám jen z mapy. A nyní se těším na nové krajiny, malá dobrodružství, zkrátka na všechno, co můžete vychutnat jen přímým, bezprostředním stykem. Jiří Brdečka často nacházel inspiraci pro své filmy v hudbě, v lidových, kramářských či zlidovělých písních. Do této kategorie patří i písnička, kterou má v repertoáru snad každá česká dechovka. Do lesíčka načekanou šel mladý myslivec.
když měsíc zales zašel za hustý černý mrak. A když měsíc zales zašel za hustý černý mrak, myslivec viděl laně tu stát, namířil a vystřelil pak. Tak prudce to v dálině, co zalkalo, jako by člověk pat. Nadstřelenou svou obětí naříká myslivec. Nadstřelenou svou obětí naříká myslivec. Dívenka jeho střelená doslova jemu pravila. Miláčku, čím jsem se ti provinila, že jsi mi život vzal. Když opět měsíc vyšel z tmavých černých mraků, a když opět měsíc vyšel z tmavých černých mraků, myslivec vzal pušku svoji, vystřelil, leží vedle ní na zemi. Tmavá noc na tom vinu má, že zemřeli. Thank you.
Jiří Brdečka sám o sobě říkal, že ať pracoval na jakémkoliv filmu, ať natáčel historie vynálezů, lidové balady nebo nějaké mýty, vždycky dělal v podstatě totéž, vyprávěl nějaký příběh. A velmi rád také uváděl na pravou míru portréty velikánů světových dějin. Například takový Aristoteles. My o něm víme, že to byl filozof, že vymyslel dodnes uznávanou teorii dramatu a byl učitelem Alexandra Velikého, ale jaký to byl člověk, jaké měl záliby a jaké měl lásky. Jiří Brdečka to věděl a nenechal si to pro sebe. Natočil o tom jakýsi filmový apokryf, jak se moudrý Aristoteles stal ještě moudřejším. Král Alexandr Veliký byl nejdřív jen malý princ. Musel se učit královskému řemeslu a to byla perná práce. Měl mnoho učitelů, ale ten nejslavnější byl filozof Aristoteles. To je ten, co si na něho právě sedla moucha. Tak. Thank you.
Thank you.
Jiří Brdečka miloval výtvarné umění. A praktickým projevem téhleté lásky bylo i to, že spolupracoval s výtvarníky, kteří do té doby v animaci nic nevytvořili. Tak například právě ve filmu Do lesíčka na Čekanou spolupracoval on, všeuměl intelektuál, s jiným a sice manuálním všeumělem a nevšedním naivním malířem Františkem Braunem. A stejně tak tomu bylo i v jeho posledním filmu 13. komnata Prince Měděnce. Tam spolupracoval s ilustrátorem Jiřím Běhounkem. Tak naschledanou příště. Byl jednou jeden princ, kterému říkali Měděnec. Proč? Protože tváře měl červené a kulaté jako měděnec. A podeď by neměl, když v jednom kuse jedl. A to hlavně maso. Ano, princ Měděnec byl masožravec. Jednou večer jel z přespoň zabíjačky a křoupal škvarky. Když tu slyší... Kam se hrabou škvarky na tu nádhernou? Myslel si princ. Zamiloval jsem se. Až po obar. Kdo to asi je? A hned jak přišel domů, dal to na starost dvornímu detektivovi. Detektiv hlásil, dotyčná je princezna, jmenuje se Bledule, anč to je bledá, což má z toho, že je výhradně kulturní a naprosto duševní. Živí se pouze zeleninou a kompoty. Tedy bíložravec, zesmutnil princ, to asi nebudu její typ. Ale kam pak na nás? A hned jí učinil písemné nabídnutí k snad. Princezna se zrovna chtěla vdávat a tak pozvala prince na oběd. Jenže jak ho viděla, naskočila jí husí kůže. Jaký to brutální Římbaba! Toho nikdy! Prosím, poslušte si. Děkuji, řekl princ. Vy nebudete obědvat? Ale vždyť já obědvám. Ten a žádný jiný. Joj, to byla veselka. To si dal princ do nosu. Očichal celý tucet pugétů, jenom šeřík si odřekl, prý příliš tučné. Princezna slzela dojetí. Když bylo po hostině, odešli chodbou s 13 dveřmi. A na těch 13. byl nápis
Nezaměstnaným vstup zakázán. Sem nikdo nesmí, pravil princ, ani ty ne. Totiž tady rozjímám a duchovně se tu posiluji, což učiním právě teď. Čekej na mne v ložnici. A princ dokázal, že se opravdu velice posílil. Ach, to byla láska. Bledule se nemohla nasytit pohledu na manželka. Myslela si, a já se před tímhle andělem krmím jako živočich. To je trapné. A strašně se styděla za svůj žaludek a dvanácterník a vůbec. Ale byli pořád šťastnější a šťastnější. Až jednou takhle po obědě jako když někdo mele z posledního. Snad ne. Tak umřel princ Měděnec z lásky. Princezna přísahala, že zůstane věrná odkazu zesnulého, pročež se stala masožravou. Princezna